Ty jsi si Salavizi, Salavizi tam u dalšího videa a tentokrát je to již 68. díl z Minecraftu, z mého Let's Playe a dneska už je to opravdu 68. Není to 67. jako minule, kde jsem si myslel, že to je 68., ale nebyl to. Teďka už to snad 68. je, pokud ne, tak bych vám to tam zase napsal. Každopádně to je nepodstatný a já nebudu asi zdržovat a hnedka bychom se mohli pustit pomalu do toho, co dneska budeme dělat. Možná jste to poznali z názvu videa, počkat, protože mi vyplý tohle. Možná jste to mohli poznat z názvu videa, ale dneska budeme dělat redstoneové věci, dvě. A možná tam má nějak napsaný, možná ne, já nevím. Každopádně jediný, co jsem dělal od minule, je to, že jsem tady odendal to dřevo nějak. A takhle jsem to trošku dělal. Bohužel nějak furt nevím, co s tím, je to tady nějaký těžký prostě vymyslet. Možná, že bychom tady mohli v blízké době zkusit asi už třetí, možná i čtvrtý pokus na ty redstoneové dveře. Ale uvidím. To uvidím. Ale to už asi pro všechno, co jsem dělal od minule. Jediná ještě věc je to, že jsem si tady takhle dal tři schody. Tak, ale to je na ten redstone. Potom, každopádně začneme jiným redstonem. A nechci říkat každopádně, protože to říkám pořád a už mě to fakt čtve a furt se opakuju. Tak, půjdeme na to. Takže první věc redstoneová je ta, že jak určitě víte z mých videí, tak vždycky jsem šíl nad tím, že když jsem takhle chtěl projít, tak se otevřu jenom jedny dveře. Dokonce jsem to v jednom díle už se pokoušel udělat. Ovšem, to jsem nevěděl jak na to, tak jsem to pak nechal. A půjdem na to dneska. Dneska konečně uděláme žestla až... No tak. Že když šlápneme na jedno, tak se otevřou oboje dveře. Bomba. Tak, půjdem na to. Já se asi dojdu pro nůžky. Abych to mohl šmikat to listí. Abych mohl ošmikat tady to listí a nemusel ho ničit. A nemusel jsem ho ničit, tak. Tak. To nevím, proč byl sandstone. Jsem si furt dřív stěžoval, teďka ne, teďka mám na chvilku aspoň zásobu sandstone. A dřív jsem si furt stěžoval, že nemám sandstone a přitom on tady všude v podzemí. Nebo nevím, jestli všude v podzemí, každopádně tady určitě. Tady určitě, tak. Tohle asi se ještě odstraním. Tady si uděláme nějaký výlez. A... Tady si to ještě prohloubím, abych tady mohl chodit. Tak. Pryč cobblestone, tady vidíte, jak je ten cobblestone, jak jsme si to snažili někdy minule dělat. Tak. Tady takhle bude a tady někde budou takový ty tyhle cty, jak tady bylo předtím. Tak. Ne, takhle ne, naopak. Jo, takhle. Ježiš, oni se zase postavili blbě. Tak znova. Furt špatně. Tak co takhle? No výborně, konečně. Tak, to bysme měli. Nemám já jeden jinak, než jsem... Ne, nemám, dobrý. Mám to správně. Mám to určitě správně. Tak, tady si dáme pressure plate, že jo? A tak, výborně, máme to. Máme to. Ne celý, ale máme položený pressure platey, to je úspěch. Tak. Já tady vylezu. Už tady všude rozkopaný.
Jo. Jinak dneska je venku zase strašný vedro. Natáčím to v pondělí 31. a je strašný vedro. Zase asi 35 nebo kolik, já nevím. Prostě je vedro a mám furt vyschlo v puse. Tak, ale teďka tady furt skáču a nevím, co bych udělal. Tak, tady mám ty pressure platey. Takže si na to, ale no tak, postavíme redstone. Redstonek. Tak, výborně. Další pressure platey musíme dát, bohužel až sem, myslím. Nejde to dát sem, jelikož to prostě z toho důvodu, že to je tam ten redstone nejde, no. To vám hnedka ukážu. Tak, ale já nejdřív udělám tu jednu stranu. Počkat, tady bude dýně. No, tady měla být dýně. Nebo ne. Tady chybí jedna, tady chyběla, ne? Dýně. OK, tak to dáme sem. Ty dýně. Tady dáme tebe. Repeater a redstone, výborně. Tak, tady to zaházíme. Teďka to máme tady. Voilà, nefunguje to, protože máme druhou stranu. A já nemám dýně. Nemám dýně. Tak. Plácnem to sem. Si ještě musím dát. Aha, to zase nedošáhnu. No tak, hop dolů. Tak. Výborně. A už to funguje, koukejte na to. Nebo ne? Moment. Už to nefunguje. Jo, aha. Jo, OK, tak jsem tam zase zapomněl to dodělat. Už jsem si krásně myslel, že máme tady tuhle stranu hotovou a ono ne. Ono ne. Tak. Samozřejmě tady ještě musíme dodělat ten repeater. Pana repeatera sem položíme. Dále pana redstonea. A dámy a pánové, už to bude fungovat. Tada! Počkej. Já vím. Já to asi vím. Já to asi vím. Ne. Jo. A tak přesně takhle, až na to, že se mi špatně položili dveře. Tyhle cty. Ne. Tak tyhle si musím posunout takhle. Nice. Výborně. Výborně, máme tady tu stranu. Stačí šlápnout na jeden. A už to posouvá. Ono totiž mi to nešlo z toho důvodu, že když ty dveře jsou od toho pressure plateu jenom ten blok jeden, tak já jsem totiž si nevšiml, že jak je to jenom ten kousek vždycky, jak je to tady na tomhle tom kousíčku, nebo tady na tom kousíčku, tak jsem si to nevšiml a byli na tomhle bloku, což nemůžou být, protože pak tu nereagují asi ty dveře správně na ten redstone, ale přímo na ten pressure plate. Z toho důvodu taky nemůžou být tady, protože by byly zase hnedka vedle toho bloku, něco jako tady u toho. A musí být až tady, bohužel. Jako pěkně, hezčí by to bylo tady, ale prostě to nejde, bohužel, no. Tak, to jsem snad nějak vysvětlil, proč to takhle bylo. Proč to bylo a nebylo. Tak, tady dáme repeater další. Tady dáme repeater. A můžeme to uzavřít. Tak. Funguje? Výborně. Výborně. Tak, já ještě teda vám se to asi pokusím vysvětlit, ale na to asi není moc co vysvětlování. To je fakt extra jednoduchý obvod, až na to, že já jsem prostě nějak nemohl na to předtím přijít. Nevím, teďka a hlavně jsem už ten díl nechtěl zdržovat. A chtěl jsem si to hlavně, jako chtělo by si to nejdřív připravit samozřejmě.
Ovšem, tenhle ten obvod přímo, tak je z YouTube z návodu, protože jsem hledal různou inspiraci na Redstone. Chtěl jsem dělat něco Redstoneového. Takže to je z tutoriálu stejně jako tohle, když jsem se to snažil udělat podle svého, aby se mi to sem víc jako zapadalo a hodilo. Ovšem, bohužel to nějak nešlo a bohužel no. Ale asi vám to nebude vadit. Já to většinou dělám z YouTube, hold, nemám mozek na redstone asi. Jo. Tak, tady ještě zaděláme to. Tak. Zde taky. No a máme to. Mám to celý, super. Tak to bylo rychlý, ale vlastně celkem akorát. Škoda, že tady ty pressure platey nemůžou být z tohohle bloku, by bylo fakt hezký. By nebylo moc vidět, no. Třeba budou. Ale už to máme. A já se tady uklidím listí a půjdeme na tu druhou věc. Jen si ještě tady vezmu. Furnace 4 a možná i krafťáky 4. Ale to si teď nejsem úplně jistý. Jsem jistý tím, že to bude fungovat, ale vezmu si. Tak, samozřejmě, jak jste poznali, tak tyhle ty 4 bloky jsou ty, který názorně ukážu, nebo ne, názorně, udělám se tady takhle. Tyhle ty 3 bloky nemůžou, nebo minimálně tyhle dva, tohle nevím, posouvat, když máte piston, tak tyhle ten slime bloky nemůže posunout. Nevím, jak je to s tím, každopádně. S těma dvouma to tak je. A možná už teda tušíte, nebo to už dávno víte z názvu videa, že budeme tady dělat výtah slime blokovej, respektive spíš takový skokánek, aby jsem tady furt nemusel jít po těch debilních žebřících, to trvá úplně půl hodiny, když sem vylezu, tak si tady uděláme slime blokovej výtah, což je naprosto super věc, ovšem on doskočí jenom 5,5 bloku, proto tady musí být ty schody. To je jednoduchý. Teoreticky bych to mohl tady nějak udělat další schody a zamaskovat ten redstone. A ten slime blok by byl o blok vyšší, ale to mi přijde zbytečný. Tak. Já už jsem to naštěstí vyzkoušel v kreativu. Takže pamatuju, jak se to staví stejně jako tamto. To si všechno pamatuju, konečně se nemusím dívat na nic a doufám, že oceníte, že jsem si s tímhle tím dílem dal celkem hodně práci. Protože furt jsem fakt jako minimálně hodinu, možná i hodinu a půl jsem prostě projížděl všechny pomalu redstoneový kanály a fakt hledal, co by se tady tak mohlo hodit, co bych mohl postavit, abych to zase zvládnul. A stihli jsme to tak do toho jednoho dílu a našel jsem potom tyhle ty věci. Pak jsem to ještě zkoušel fakt dlouho a jako nebylo to nějak vyloženě náročný, ale zabralo to celkem fakt hodně času. Takže doufám, že to oceníte lajkem, ale hodně byste mi pomohli sdílením, aby jsme se zase s těma odběrama trošku hnuli, protože furt tak nějak stagnujou, bohužel. Bohužel, tak. Jednoduchý je samozřejmě princip toho, prostě přijdete, piston vás vyhodí nahoru, to snad chápem všichni. Jediná nevýhoda toho je, že ty tlačítka budou tady, na tomhle, jakoby tady na tom bloku, akorát že nahoře na podlaze, a tady na tom bloku a nemůžou být tady. To jsem prostě zkoušel dělat jakkoliv a nešlo by to. Šlo by, že by bylo až tady, ale tam je blbý to, že bychom se furt museli prostě tady, že bych, kdybych běžel, tak furt bych se musel tak úplně brutálně rozebíhat. A kdybych náhodou zastavil, tak to bude bugovat, nebo ne bugovat, ale zastaví mě to, bude to strašně nadlouho. Takhle to funguje taky krásně. Tak já si jenom vezmu nějaký tlačítko s dovolením a zkusíme to. Takže krafťák nejde. Ale pec by měla jít. Super. Pec funguje. Takže já sem dám asi pec, protože ty obsidiany se mi moc tady nelíbí. A přijde mi hezčí ta pec. No i když
A zkusíme to nejdřív specí, pak to když tak předěláme. Stejně než udělám ten redstone. Jo. Takže. Tady to normálně... Kde tady je tlačítko? Tady to normálně dáme takhle, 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 takhle. Tak. Sem si položíme redstone. Na to položíme PC. Tak super. Tady nebude stone, tady bude tohleto. Na to položíme tady ty tlačítka. Ale fakt, že asi minimálně tady na tyhle ty dvě PC určitě. Jsou vypadají líp, když tady jsou PC a ne obsidian, protože jak je to takový tmavý ten okraj, tak to se mi líbí. To se mi líbí. Tady ale taky musí být pec, ne? Ne. Nebo obsidian, jakože. Koukejte na to. Počkej, počkej, jak to, že to vlastně funguje? Moment. Jak to, že to funguje? Počkat, počkat, to je čudné. To je opravdu zvláštní. Tady něco dělám špatně. Něco dělám špatně, to se nemá dělat teďka už, ale má se to dělat až potom. Ten slime blok. No. Takže určitě vím, že to je tady takhle. A je to na maximum. Myslím, že je to na maximum. A takhle. Tak. Tak. Počkat, počkat. Jo. Super, takže takhle to je. A ono ty tlačítka asi nejsou na těch pecích, ale jsou takhle. Takhle vedle. Počkat, tady nechci pec. Já chci takhle pěkně. Ještě tohle skopneme a uvidíme, jak to vypadá s těmi pecema. Když tak to přendáme, to není nic těžkýho. Tak, tady to zandáme, tady, a ještě zandáme to tady a tady. Tak, uklidíme si žebříky, zastaralá technologie, žebříkovatá, tak. No, a můžeme to vyzkoušet, už jsme viděli, že to funguje, ale teďka to ještě máme hotový celý. Případně doděláme ty pěstny a to fakt je luxusní. Prostě jenom přijdete a... Wow, koukejte na to. Tak, vidíte, že musím přijít trošku, jakože nemůžu jít takhle rovně. Ale musím jít jakoby... Když takhle prostě většinou přijdu tady odsud, tak běžím, že jo, většinou. Běžím, běžím, teďka trošku šikmo na to, to se mi nepovedlo. To se mi nepovedlo, prostě musíte jít ze šikma, no, to chápete, ne? Takhle ze šikma, hop. Ale to mi vůbec nevadí. Já se tady pokoušel, aby to tlačítko bylo, buď tady to bylo úplně nejlepší, anebo tady. A u toho jste se právě museli strašně rozebíhat. A ten redstone tam byl strašně složitý dole, nebo tak jako složitě vedený, takhle. Složitě vedený, protože tady ta redstone lampa musel jsem jít hodně dolů, aby to neovlivňovalo se nijak. Ale, počkejte, já se kouknu schválně tady do čestek, jestli tady nemám něco náhodou jako nějaký materiál, který by mohl sloužit něco jako ta pec. Něco jako ta pec. Já vím, že to bude určitě tyhle ty dispenzery a dropry. Ale... To je takový pitomý, no. Ne, redstone blok určitě ne, to vím.
To vím. To vím, to vím. Asi nic jiného, takže ještě jednou zkusíme dát ty obsidiany. Podle mě to jsou jenom ty přístroje a furnace. Tak. Asi to bude vypadat nakonec líp. Nevím. Asi i jo. Asi to líp vypadá, když tak v budoucnu něco můžu dodat k tomu, jakože další třeba dva obsidiany nebo něco podobného. Ale já už si myslím, že to máme. A je to účinný úplně úžasně. Jenom tam něco. Jo. Já se jdu ještě pro jeden obsidian. Počkat. Pro jeden obsidian. A dodám tam dozadu. Dodám ho tam dozadu, aby tam nebyl vidět ten redstone. Tady. A teď už to máme fakt asi úplně totálně nejvíc výtah slime blokovej nebo takový skokánek, prostě mi se to fakt mega líbí. Stejně jako tohleto, to je prostě už bomba. Jsem tak rád, že jsem tohleto už udělal. Super, super. A tohleto toho jste ještě větší radost. Protože je to nevím, no. Jako o kolik je to rychlejší než žebřík. To mohli jste si klidně v tomhle tom díle stopnout, když jsem les po žebříku i po tomhle tom. Ale tohleto bude už pro tento díl všechno. Já doufám, že se vám líbil. Pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte dát like. Nezapomeňte taky video sdílet, protože opravdu bych už rád se doběhal k těm 500 odběratelům, protože už bych tam pomalu chtěl bejt. Ale hlavně, až je budu mít, tak zase bude další soutěž, takže určitě sdílejte, ať máte i vy šanci vyhrát nějakou super hru. A tohle teda asi bude všechno. Nezapomeňte dát like, sdílet, pokud nemáte, tak dejte určitě odběr. A já se na vás budu těšit u dalšího videa, ať už z Minecraftu, z mého Let's Play u 69. dílu, anebo čehokoliv jiného zase někdy. Takže čus!